průběhu vzniku sluneční soustavy vířil okolo mladého slunce disk prachu a plynu. Malé částečky v tomto disku, takzvané chondruly, se spojily ve větší kusy o velikosti planetek, které dále rostly a formovaly protoplanety. Dráhová rezonance expandujících obřích planet začala narušovat dráhy planetek a komet a planety ve vnitřní oblasti sluneční soustavy byly zasypány sutinami. Toto období, známé jako pozdní velké bombardování, je považováno za období vzniku oceánů na Zemi. Na silně kráterovém povrchu měsíce jsou zřetelné jizvy po dopadech planetek. Vznikaly však tyto měsíční krátery průběžně, nebo jsou výsledkem krátkého období velkého neklidu? Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.